Lucie, vezmi si mě. Promiň mi to, Tomáš. Bandita měl ostřenabito. Nemohl jsem tomu zabránit. Neplačte, strážně, střeštrosy. Je to jen lehké škrábnutí. Jste už nemluvte. Volal jsem záchranku. Bude tady, co byste řekl, Štros. Je pozdě. Zasahl mu nejdůležitější orgán. Mozek, strážmistře. Vezměte tento prsten a dejte ho té, kterou miluji. Ale, pane komisaři, kdo to je? Přece má žádná láska. Jménem. To ne. Pane komisaři Majere, neopouštějte mě. Pane komisaři. To není možné. Jo, opravdu. Nesklamu vás. Dívku najdu? Jakože se strážmistr Štrus jmenuje. Tak co, Tomáši? To je poslední díl? Tomášku, nechceš si jít radši lehnout? To vypadá hrozně unaveně. Proč to udělala? To je naposledy, co jsem nějakou ženu požádal o ruku. Co to povídáš, takový nesmysl? Tohle teď můžu zase vyhodit. To by byla škoda. Takový... Ty jsi jí dal rovnou snubní místo zásnubního. Tomáši... A nemyslíš, že se třeba naštvala, že jsi to poplet s těma prstýnkama? Jako, že na ní moc spěcháš, víš? Proč ale utekla? To mi to nemohla normálně říct. No nic. Jdu spát. Tak Tomáši, not. Tomáši... Víďo, pojď. Tomášku, počkej. Neber si to tak. Nech ho. Vyspí se a zase bude dobře. Prve mi to srdce, když ho vidím takhle zničeného. Stejně nechápu, proč ho Lucie odmítla. Připadali mi jako skvělý pár. Co ty víš, co se takovým holkám honí v hlavě? To je pravda. Téřích. Nechat takové pěkné prstinky bez využití. Víš, co se mě na tobě, Marie, nejvíc líbí? Že jsi taková ryze praktická ženská. Jak to myslíš? Jak? Marie Topinková. Vzala byste si za muže vysloužilého policistu v důchodu? Nech to žaškování. Počkej. Ty to nemyslíš vážně, že ne? Honzo, ty mě opravdu žádáš o ruku? No, jsem asi přece říkala, že by bylo škoda nevyužít těch prstínků. Mm-hmm.
vylezi, ty se v tom patláš, dělej. Mě to nechutná. Něco s ní musíš. Pak bude až svačina ve školce, no. Šup, hele, tři lžičky. Prosím, Rozi, nezlopně, tak dvě. Hele, za chvilku zavřou školku a nepustí tě tam. Já tam jdu? No. Ahoj. Ahoj, princezna moja. Tati? Pozri, co ti otko priniesol. Ahoj. Tak som tu. Tešíš sa však? To je naposled, Paríku. Tu sem tá tvoje koza vlezla, rozumíš? A já ti poslední krát hovorím, že je to od tvojich králikov. Jo. Já mám kozu zavretu za plotom, ako by se tam dostala? Však ten tvůj plot je samá díra. A nedělej se mě volat, že nepoznám kozí bobky. Už na pohled, standardná králiča velikost. No, možná u vás na Slovensku, tam rádi nafukujete každý hovno. Tak dost! Vy se tady opravdu hádáte nad hromadou bobku? Zblázdili jste se, chlapi? To on z toho robí aféru a obvinuje moju kozu. Protože to dělá tvoje koza. A co mám jako dělat? To mám tu kozu zatknout? Jo. Prečo moju kozu? Vezmite jeho králiky. Tak dobře. Vzhledem k tomu, že se nedokážete dohodnout, pošlu tenhle důkazní vzorek na odbornou expertizu. Z obsahu mikroflóry zjistíme, zda se jedná o bobky králičí nebo kozí. A já z toho pak vyvodím důsledky. Do té doby. Nechci další telefonáty a stížnosti. Dost na tom, že jste svými bobky zaměstnali téměř celé policejní oddělení. Chcela si zastretnout? Tak jsem tu. Víš, jako dávno jsem neviděl Rozárku? Ano, ale prosila jsem tě, ať se potkáme jinde a bez mě. Nechápem, prečo? Rozka preca rada uvidí svojeho ocka. Však Rozi. Mojí míre, potkáme se odpoledne. Třeba někde u pošty. Až mi skončí pracovní doba, jo? Jsi si myslela, že se to predo mnou schováš, čo? Mojí míre, já se tady o tom s tebou nebudu bavit. Nenechám se tebou vydírat, rozumíš? Ale já po tobě nic nechci, jenom... Ale já chcem. Rozárku do moje starostlivosti a od teba alimenty. To nemyslíš vážně. Prečo? Ty si myslíš, že sa o ňu nedokážem tak dobre postarať ako ty? Je to moja krv. Patríme k sebe však. Rozárky se ani nedotkneš, rozumíš? A my sme pod ochranou policie. Aha, myslíš toho tvojho fízla, hej? Tak na to si ešte posvietím, tomu ver. Vypadne odsúď. Ďalej, než ho sem zavolám. Budem ťa sledovať. Teba a jeho. Ahoj, srdiečko. Neboj sa, otko sa čoskoro vráti. A s tou babi po sa pekne hraj, dobre? Bola drahá ako hovado. Stačí ten třípatrový, ano? Dort forever love a k tomu makronky. Všechny příchutě, samozřejmě. Ne, potisky objednáváme samostatně někde úplně jinde. Výborně, ještě se ozvu. Ano. Svatební oznámení je třeba rozeslat najednou. Finální návrh jste dostal? Podáme to jako hromadnou zásilku a vyřídíme to expresně. Osobně na to dohlédnu. To byste byl moc hodný, Václave, děkuji. To je maličkost, když je to pro vás, Marie. Svatební obřad by neměl trvat déle než 15 minut. Hosté už jsou potom unavení. Budem vecný a stručný. Ako si budete prijať? Výborně. No a my teďko musíme vyřešit ten zasedací pořádek. Tomášku. Ahoj. Kateřina krásná. Moc mě těší. Vy musíte být syn nevěsty, že? Nevěsty. Ano. Budeme se s Honzou brát. Moc vám gratuluju. Musíte být ohromně šťastný, viďte. No tak... Je to trochu překvapení. Já bych to sama do sebe taky nikdy neřekla. No, tak já bych to teda taky nikdy neřekl. A máš radost? Aspoň trošku. No ale jo, jasně, že jo.
Co pak jste nám to přinesl? To nic. Teda vlastně je to důležitý důkazní materiál, který musím odeslat do laboratoře. Nemáš nějaký kontejner? Kontejner? No, krabičku nebo tak něco. Potřebuji to zabalit, aby se to nepoškodilo. Dobře. Omlouvám se. Toho varhaníka máte? Poprosil jsem pana Holého zo Zábředlic. Je velmi šikovný. Hrá na každé svatbě. Výborně. Tak hlavně, ať nehraje nic moc hlasitého, jestli mi rozumíte. Nebojte se. Bude tam ticho, jako v kostole. Nic jiného po ruce nemám. Bude ti to stačit? Bude. Jo. Já musím běžet. Ahoj. Paní Marie. Ano. Pojďme se kouknout na to rozesazení hostů. Tomáši, mám na tebe prosbu. Šel bys mi za svědka. Oh. No, teď když už to víš, tak... Samozřejmě, moc rád. Jo, a ještě jsem tě chtěl poprosit, jestli bys nevzal do úschovy k sobě tady ty prstýnky. To jsou přece ty moje. No, my jsme si říkali s mamkou, teda s Marií, že by bylo škoda. Nevadí ti to? Vůbec ne. U mě budou v naprostém bezpečí. Spolehněte se. Já vím, že na tebe spolehnu. Tomáši, potřebuji s tebou mluvit. Dobrý den, Lucinko. No, tak nebudu rušit. Musím se jí ženit. Promiň, Luci, já teď musím urychleně na službu. Prosím tě, chci ti něco říct. Je to moc důležité. Promiň, Lucie, ale řeším naléhavý případ. Jen mě vyslechni. Pane strážmistře? Pane strážmistře. Dobrý den, Lucie. Říkal jste, že potřebujete něco odeslat. Napadlo mě, že bych to vzala rovnou sebou, ať se tím nezdržujete. To by bylo skvělé. Potřebuju odeslat tenhle důkazní materiál na kriminalistické oddělení v Ostravě. Jistě. Přesnou adresu vám nadiktuju. Tak jsem si povedal, že si tam v práci pár dní pauzičku. To zní rozumně. Tady u nás je krásně. Jenom je tu teď trošku šrumec, tak se moc omlouvám, když nebudu vždycky hned k zastižení. A co se tu vlastně děje? Budu se vdávat. Ale nie. Gratulujem. Děkuju. A kdo je ten šťastlivec, jak se můžeme opýtať? Major Hrubý. Bývalý policista z Ostravy. Ale nie, major. Ano, víte, máme to asi v rodině. Syn je taky u policie. Slouží jako strážmistr. Vážně? Určitě má velkou radost z mamičkyho šťastia. Však? No, doufejme. Večer. Máte tu volno? Samozřejmě, já už půjdu. Kvůli mě nemusíte, ale jak vás obťažujem, tak stačí povedať. Já to je v pořádku. Děkuji. Mojmír Maso. Dnes jsem sem pricestoval na dovolenku, viete? Tomáš Topinka. Topinka, počkajte, vy máte něco společné s tou Topinkovou z toho penzionu? To je moje máma. Tak to vám gratulujem, šťastné udalosti.
Díky. Musíte mít asi radost, že? Nezlobte se, já jsem unavený. Chápem, no. Těžký den v práci, čo? To je jeden z důvodů, proč jsem přišel sem. Aspoň na chvílku vypnout. Já vypnout nemůžu. Jsem tady jediný policista, lidi na mě spolehají. A chápem. Zodpovědnost, čo? Obdivujem vás, jak to všechno zvládáte. Ale vás trápí aj něco jiné. A to je jedno. Ženská. Je v tom nějaká ženská, nie? Já mám s ženskými svoje zkušenosti. Čo vám budem rozprávať? Člověk se snaží, robí všetko, čo jim vidí na očiach. A potom co? Ak chcete, tak vám môžem porozprávať, ako som mnou ženské celý život zametali. Mám s tým žiaľ dosť bohaté skúsenosti. Ja bohužel taky. Víš, Vojmíre, ja si opravdu myslím, že jsem všechno udělal úplně správně. A to si udělal, kámo, to si určitě udělal. Ale ona je hloupá, že to nevidí. No to zase ne, hloupá ona není. Spíš mi přijde taková nejistá, jako by něco tajila. Každá něco tají. To je jediná istota v životě, kterou máš. Žiadnej ženě se nedá veriť. To je dost pesimistické, ne? Ale je to pravda. A pravda bývá krutá. Moc rád jsem tě poznal, Mojmíre. Já těba těž, Tomáši. A děkuju za pokec. Moc mi to pomohlo. Dobrou. Dobrou. Potřebuje se mnou mluvit. Teď. Najednou. Předtím nemusela. Ženským se nedá věřit. To je jediná jistota. Vídeo. Jsi můj jediný kamarád. Víš? Tobě budu věřit vždycky. Víš co? Dneska můžeš spát se mnou tady vevnitř. Co tomu říkáš? Aspoň už se zbavím těch prstínků. Víš? Už aby byli pryč. Tak dobro, Píďo. Zdraž, mistr Topinka, prosím. Prosím tě, přijeď hned. Lucie. Přijeď sem, potřebuju pomoct. Co se děje, já ještě nejsem... Ohrožuje Rozárku i mě, musíš zasáhnout, rychle. Kdo tě ohrožuje, o čem to mluvíš? On mě zabije, pomoc! Jedu tam! Děláte, ostrý? No, vyzerá to tak, že musím řešit další váš průser, Topinka. Můj Míra, co tady ty děláš? Vy se znáte? A vy? A já jsem její manžel a otec Rozárky. Tomáši, promiň mi to. Vysvětlí mi někdo, proč jste nás sem zavolali oboch.
Veď vy to nevidíte, že máme mezi sebou vzťah? Tým pádom je strážmajster Topinka zaujatý a ja trvám na tom, aby náš spor riešila výlučne slovenská polícia a justícia. Jestli si myslíš, že na Slovensku ti Rozárku jen tak svieří, tak to se pleteš. My na Slovensku sme našťastie neuviazli v pravekom matriarcháte, ako tu u vás v Čechách. U nás si otcov vážime. Nemám pravdu? O čo vám ide, občan? Pred chvíľou ma moja manželka agresívne napadla. Snažil som sa v kľude s ňou doriešiť otázky ohľadom rozvodového konania. V kľude? Ty si na mne křičel, že mne zabiješ a že si Rozárku hnedka vezmeš. Mal by si mne povolil na zem. Však veď ona klame. Ona na mňa zautočila. Aha, pozrite sa. Ublíženie na zdraví. Dúfam, že to potom zoberiete na vedomie. To nemyslíš To nemyslíte vážne, chlape? Tak vy ste si včera ze mne celú to budel srandu? Len som si ťa potreboval preklepnúť. Ale ty si v pohode. Nebudeš robiť problémy. Okamžite mi přestaňte tykat, občané. A vysvětlete, co to má znamenat? To znamená, že odteraz tento prípad preberá tuto pán Ostrý. A vy si dajte pohov, strážmajster. Opatrne, občan. Vy nie ste môj nadriadený, takže mi tu nerozkazujte. Ste na území Českej republiky. A tento spor podlieha českej justícii. A teda túto strážmistrovi Topinkovi. Ja sa porúčam. A upozorňujem vás. Aby ste ma už nikdy nevolali zbytočne. A to si hovoríš, brat? Nie. Celý měsíce se tady neukážeš. Pak sem přijdeš a dej sem dítě. Tohle ti neprojde, můj Míre. S tím nepočítej. Myslíš? Moja milá. Tomáši, já se ti hrozně moc omlouvám, že jsem ti to neřekla. Měla jsi mi to říct. Jak jsem si připadal? Říkala jsem si, že to všechno nejdřív vyřeším, dám do pořádku. Neměla jsem ti to dělat. Můj Míre, násilník a manipulátor. Takže s ním nechceš být? Já chci být s tebou, Tomáši. Nic jiného si nepřeju. Tak ale proč ten rozvod trvá tak dlouho? On soud úplně ignoruje. Nedostaví se k jednání. Problém je, že já s tím nemůžu nic dělat. Jen čekat, že nepřijde na další stání. Navíc on je schopný teď uvádět jako přitěžující okolnost, že se mu odepírala setkání s dítětem a že se mu byla s tebou nevěrna. Cože? On mi dokáže všechno takhle překroutit. Hrozně se vyzná. Mě nejdřív taky dostal. To je přesně jeho taktika. Nejdřív všechny si omotná kolem prstu a pak ovládne situaci. Já se ho bojím. Neboj. Máš mě. A já tě nenechám... Promiň. To je máma. Ahoj. Proč se mnou potřebuje mluvit? Jaké uzavírky? Mami. Já přece kvůli svatbě nebudu dělat uzavírky. Dobře. Tak já přijedu a promluvím si s ní. Co je zde v pořádku? Jo, jo, jasně. Mám je u sebe, nebojte. Pa! Co je? Nic, jenom jsem si na něco vzpomněl. Ztratil jsi něco? No. Jenom si budu potřebovat něco zařídit. Opravdu už se na mě nezlobíš? Vůbec. To dáme do pořádku. Neboj. Miluju tě. Já tebe. Mm-hmm.
je! Pan strážmistr, jako na zavolanou, pojďte prosím vás honem se mnou. Musím něco vyřešit s vaší matkou. No tak pane strážmistře, pospěšte si. Slavnostní defilé vozů je třeba naplánovat naprosto přesně. Proto musíme ten okruh městem jasně definovat. Já nevím, mně už se to zdá trošku moc. Je to váš velký den, paní Topinková. Nic není moc. Dokážeme uzavřít střed města pro dopravu. Alespoň na hodinku? Halo? Cože? Hm? No to rozhodně ne. Jak už jsem říkal svojí mámě, to přece nejde dělat uzavírky kvůli svatbě. Je to svatba vaší matky, pane strážmistře. Ale já vím. Ale přece kvůli tomu nebudu uzavírat dopravu. Přesně kvůli tomu dopravu omezit musíme. Defilé chce čas, aby si ho všichni mohli vychutnat. Viděli jste svatbu ve Windsoru? Nádhera, viďte. No, já myslím ale, že Protěhov není Windsor. Ale bude, pracuju na tom, věřte mi. Bude to královská podívaná. Nebo královská ostuda. Honzo. Prostě jednoduše, objedeme kolem kostela jednou, hotovo, ne? Ne. Ještě si to dobře rozmyslete. Tohle je událost, o které se všude v okolí bude mluvit ještě léta. Můžou být úplně všude. Nevěděl o nich nikdo, kromě mě a majora. Nebo... vlastně... jasně... Já jsem vám slíbil, že to dokážu ovládnout, ale... ale... to silnější než já. Tvrdil jste mi! I doktoru Ellingerovi, že se z té kleptomanie léčíte. Ale vždyť já se léčím. Já vůbec nevím, co mě to vždycky popadne. Ty prstinky. Prstinky? Vzal jste mi je z kapsy, když jsem nedával pozor. Ne, já jsem vám z kapsy nic nevzal, pane strážmistře. Já nejsem žádný kapsář. To pozor. Kleptomanie je obsedantně kompulzivní porucha, která... Mě zajímá, kde máte ty prstinky. Ale já žádné prstinky nemám. Já jsem tam jen vzal vaší matce polštářek. Nic jiného jsem nevzal. Přísahám na čest svého poštovního úřadu. Tak kdo to tady? Probo. Pan farář. Farář. To bude zatím vše. Ten pošářek vrátím. A vy nezanedbávejte léčbu. Je. Čepice. Se vám tam musela spadnout. Pochválen, pán strážmajster.
Ako vám můžem pomoct? Dobrý den. Já potřeboval bych se něco zeptat. Nebojte se, čo se týká svatby, všechno je perfektně připravené. No právě. Pán organista Holý potvrdil, že přijde a už se velmi těší. Nemusíte se bát, všechno dopadne tak, jako má, do posledného detailu. No to je skvělé. Trápí vás ještě něco, syn můj? Nevšiml jste si včera, že by mi pan major Hrubý něco předával? Obávám se, že nerozumím vaše otázky. No, jak jsme se potkali v penzionu. Jestli jste si třeba nevšiml, že by mi něco upadlo. Vy jste něco ztratili? Ano. A jenom... Vážně jste si ničeho nevšiml? Všiml jsem si jisté napětí, které panovalo mezi vami a slečnou Mazalovou. Chcete se mi s něčím zveriť? Ne, ne. To nebude potřeba. Jenom se za mě můžete modlit. Topinka? Ano. Cože? Ve školce? Jedu tam. Tak děkuju, omlouvám se, nashledanou. S pánem Bohem, pán strážmajster. Ta svatba dopadne dobře. Nebojte se. V klude, Topinka, v klude, aby se někomu neublížili. Co tu zase chcete? A svoje děťa predstavit, to je jasné. Chtěli unést. Ale čo tu zase hovoríš? Veď jsem normálně přišel vyzdvihnout svoju dceru zo škôlky. Nemusím zase robiť hysterické scény. Opatrně, občan, opatrně. Už minule som vám povedal, aby ste ma zbytočne nevolali. Prišiel som sem iba kvôli tomu, lebo ste do telefónu vrieskali, že umierate, čo zjavne nie je pravda. Ale veď vy máte stáť na mojej strane. Zase ma fyzicky napadli. Co to vymýšlíš? Pokud se tady po mne už nic nechce, rád bych odjel do své ordinace, abych mohl ošetřovat skutečne nemocné. Takže, pán doktor, záver vášho vyšetrenia je, že napadnutý nemá žiadnu újmu? Řekl bych, že napadený nebyl de facto ani napadený. A čo ste vy za doktora, prosím vás? Ta ženská mi vyrazila dých a navyše došlo k pomliaždení nám pravého kolena. Nevím, či ještě někdy budem normálně chodit. Dle vašeho zcela neurvalého chování soudím, že pohmožděnou máte především psychiku. To ovšem není úplně můj obor. Doporučil bych vám návštěvu specializovaného lékaře v oboru psychiatrie s Bohem. Do Cvogausu se necháš zavřít ty! Ty tredinský felčiar! Přestaňte tady pokřikovat, chlape. Topinka, urobte si s tím poriadok, nech sem nemusím už chodit, hej? Pojďte sem. Čo je? Kam to vedete? Pojďte! Ty prstinky jste mi sebral vy. Co tu trepete? Věděl jste, že ty snubní prstinky mám pořád u sebe. A když jsme se spolu bavili v hospodě, vzal jste mě z kapsy. A čo jste se zbláznil, člověče? Čo mají po nějakých vašich prstěnkoch? Vykládal jsem vám, že jsem je původně koupil pro Lucii a že je pořád nosím u sebe. A kdy bys vám jich asi zobral? Ve s těma mali celý čas na očích. Už vím. Sledoval jste mě až domů a když jsem usnul, ukradl jste mě z uniformy. Jak se vám podařilo oblastit mého služebního psa? Mám už totálně hrabe, nie? Počúvajte ma, vy Sherlock. Celou noc som strávil v penzióne u vašej matky. Môžem to dokázať? Tak dobře. Dobre, ale pôjde s nami aj policajný zástupca štátu, ktorého som občanom. Takže ty si tady pana Másla v noci videla? Ano. Zdravil mě, když se večer vracel z hospody a pak si tady brzo rádával snídaní. Kolik ráno? Tak 7. Ale co dělal mezi tím v noci, to nevíš. No dovol, Tomášku. Jak bych to asi tak mohla vědět. Ale hlavní dveře byly zamčené. Dovnitř ani ven nikdo nešel, to bych slyšela. Já mám lehké spaní. No tak čo, páni policajti? A jsme doma. Žádné důkazy, žádné obvinění. A
aj keď ste sa obaja proti mne spikli. Hlavne vy ste ma sklamali, pán strážmajster. Myslel som si, že budete stať na mojej strane. Ja som zákon. Nie som na ničej strane, dobre? Môže mi niekto vysvietliť, o co tady vlastne jde? Váš syn má podozrenie, že tuto prítomný mu odsudzil syn. Nic sa nedieje, mami. Jenom som si potreboval ověřit nejaká fakta. A to viete, pani Topinková, že ma moja žena podvádza s vašim synom? Prosím? Lucia Maslová. Alebo teda Mazalová, ako si tu vraví. Je moja právoplatná manželka a matka mojej céry Rozálie. A vy by ste sa mali od oboch držať čo najďalej. Tohle je pravda, Tomášku. Áno, ale bude sa s ním rozvádět. To si píšte, že budem. A ešte je ten rozvod poriadne osladím. A proč byste to dělal? Lucie je hodná holka. A proč s ní s Rozárkou vlastně nejste? Hodná holka. Nebuďte směšná, ale nebojte se. Já si s ňou narobím poriadky. Svoju dceru získám, aj keď cudnou cestou. A ta hlupá nepojde do basy. Okamžitě odejděte z mého penzionu. Zaplatil jsem za 3 noci. Řekla jsem teď hned. Dobře. Tady máte peníze a nechci vás tu nikdy vidět. OK. Co jsem mal vidět, jsem viděl. Já se vrátím a získám, co je moje. Vidíme se na soudě, pán strážmajster. Si pište, že se uvidíme. Na takých, jako je on, máme na Slovensku presný výraz, ale pred vašou matkou to radšej nahlas hovoriť nebude. Já ho moc dobře znám. A je to přesné. Tak dobrou chuť. Mrzí mě, že máš se mnou starosti, Tomáši. Ten tvůj chlap mě tak štve. Není můj, je to jako před 100 lety. Věř mi, že s ním nechci mít už vůbec nic společného. Já vím. Ale on ti pokoj nedá. Už kvůli Rozárce, viď? Přemýšlím, co s tím. Napadlo mě, jestli s Rozárkou zase někam neodejít. Víš, než se to vyřeší s tím rozvodem a tak. To není dobrý nápad. Já si tady teď připadám tak na ráně. Hlavně Rozárka. Já nechci nikam odejít. Chci tady zůstat s Tomášem. To bombastické. Škoda, že nemáme cylindr. Já bych nerad vypadal jako Fred Astaire, který právě stal z hrobu. Sluší vám to ohromně, Honzo. No, já nevím, no. Ty žluté ne, sem ty patří do dodávky, vezeme je ke kostelu. Věřte mi, že se k nevěstě budete dokonale hodit. No, to jistě. Ale přece nezáleží na tom, co máme na sobě, že? No, tak aspoň tohle. Madam, já jsem sice policista v důchodu, ale ne invalida. A co prstýnky? O to se nebojte, o ty je postaráno. No. Tohle je taková klasická bižuterie. To už byly lepší ty stříbrné. No, že je to pro vás, tak bych měl tohle. Památeční. Dřevěné? Ano, ty vyřezával můj děda. Z dubu vlastnoručně ho porazil nahoře na Radhošti. V těch je duch Beskydských hor. Jediné svého druhu. A opravdu nemáte ještě jedny takové, jako jste mi prodal minulé?
Ty byly taky jediné svého druhu. Tak já si vezmu tyhle. Tyhle? Přece nemůžu vzít na svatbu dřevěné prstínky. No, myslíte? Tu zeleninku dejte tam, ty uzeniny dejte sem a ty sýry dejte tamhle. Tak. A přineste ještě víno. Honem. Tak. Myslíte si, že je hygienické nechávat ty uzeniny takhle na přímém slunci? Ale nebojte, pane doktore, to je prvotřídní kvalitka. Z toho vám vůbec nic nehrozí. Jistě. Kromě kampylobakteriózy, salmonely, listeriózy, nejrůznějších enterotoxikóz. Ale no tak, vy mě tady zaříkáváte jako nějaký černokněžník. Tak já to vyzkouším. Ale jestli umřu, nebude mít kdo organizovat svatbu. To by byla tragédie. Vynikající. Zkuste to taky. Ne, děkuji. Někdo musí zůstat naživu a starat se o zdraví svatečan. Ale no tak, nebuďte pořád tak otrávený. Já právě nebudu. Aha. Tak pojď, nevěsta. Sluší ti to. Děkuji. Ta kytka je krásná. Děkujeme, pane faráři. Vítajte. Dobrý den. Vítajte. Ahoj. Máme hezké počasí. No, doufajme, doufajme. Tak můžeme začat. A kde máte svědka? Jo. Už běžím. Rozárko, spěcháme, pojď. Vido, co to tam máš? Co to je? Prstínky. Jaké prstínky? No ty prstínky, co jsem měl pro tebe, ale nakonec je vzala máma. To teda? To zvíře mi je v noci sebralo z kapsy a zahrabalo. Vido, ty rošťáku jeden, styď se! Rozi, pojď. Ano, mami, jsme tam za minutku. Jasně, letíme, tak honem. Pojď. Jdeme si. Ano, a. Jan a Mária, rozhodli jste se uzavřít svátostné manželstvo. Teraz přišel ten čas, kdy Kristus Pán před zástupcem církvy a církevné obce svátostně spečatí. No kde jste? Pýtám se vás před Bohem a církvou. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a úprimné? Ano. Je toto vaše rozhodnutí slobodné a úprimné? Ano. Jste odhodlaní žít po celý svůj život tak, že se budete navzájem ctít a milovat? Ano. Ano.
Čo Boh spojil, nech člověk nerozděluje. Ján, bereš si Máriu za svoju manželku? Ano. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom, že ju neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ju budeš milovať a ctiť po celý svoj život? Ano. Mária, bereš si Jána za svojho manžela? Ano. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť až do konca svojho života? Ano. Teraz svoj sľub spečaste prísahou. Prísahám, že svoj sľub dodržím. Prísahám, že svoj sľub dodržím. Ďakujem. A teraz prosím prstienky. Tomášku, co tohle za blbé vtipy? Tomáše, to nejsou prstínky, to je, no, zvířecí trus. Ale já to nechápu. Muselo se mi to nějak přehodit, když jsem ty bobky, teda ten trus, strkal do té krabičky. Píďa mi to potom sebral a zahrabal, ale já jsem si opravdu myslel, že tam jsou ty prstínky. Dobře, a kde jsou teď ty prstínky? V ostravské laboratoři. Pojďme na výlet. Mami! Rozárko! Tomáše, on více unes. No to ne. No. Brutalita, poženie vás predsud! Zneškodnili ste ho, pán kolega, gratulujem. Z vaší pomoci, kolego. Osobne si myslím, že váš budúci ex si to súdne konanie poriadne skomplikoval. Z násilného únosu dieťaťa sa len tak nevykrúti. To bylo to nejakčnejší svatební defilé, co sem zažila. Bombastická událost! Kam se hrabe Windsor? Můj pradědek, ten dub na Radhošti vlastnoručně porazil a vyřezal z něj tyhle prsteny. Je v nich duch Beskydských hor. Děkujeme. Moc děkujeme. V tvojom mene, pane, žehnám tyto prsteny, aby už navždy byly znamením vernosti. Láske a úcte po celý svoj život až do smrti. Amen.
Můžu? Ahoj, jasně. Neseš dobré zprávy? Já přece žádné jiné nenosím. No, tak škoda, že už je po svatbě, co? To jo. No, tak třeba se ještě k něčemu budou hodit. Jo, a k čemu? Já něco vymyslím. Tak třeba... No hele, to jsem myslel moc hezky. Viď? Já vím.